Tak, pan Odvárka je tady výborně, podíváme se na novinky. Tohle je výborný, to je ze září. Vážená paní primátorko, když jsem v dolní části Václavského náměstí kolem jdoucím předváděl cviky sokolského sletu, byl jsem zatčen a převezen do psychiatrické nemocnice v Bohnicích. Když pan docent Konvička na velbloudu projížděl staroměstským náměstím a předváděl teroristické přepadení, nestalo se nic. Podle jakých kritérií se v Praze takové situace řeší? Je to se spravedlností? Výborný. Zamykejte dveře, celý objekt střežen. Je to na pečovateláku a tady je napsáno, ale na hovno. A tady máme zase generátor náhodných slov KSČM, čili tady máme, a někdo to upravil, hovno vytváří jen poctivá práce. To je jistě upravený. Tohle je hezký, ne? Čech a Němec, provozní doba od 8 do 5. To se mně zdá takhle napsaný hezký. Tohle je taky pěkný. Pro kamionáky, jak mají jezdit. A tady je napsáno, jak tak nepojedeš, tak mi kurva zase rozbiješ plot. A tohle je nákres pro kamionáky, jak mají jezdit, aby mu ten plot nerozbili. Je to jednoduchý, to vidíte. Rychlovlak do Baborska bude courák místy pojede 60. Takže silnice ty jsou nepojízdný a vlaky jezdí 60, ale až do Baborska. Tam pojedete 3 neděle, no. Jo, tohle je pěkný, tohle to ukazuje negativní země, nebo jak si zdeprimovaný, podívejte, první je Řecko. U těch se to dá pochopit. My jsme hned druhý. S nejnižší nezaměstnaností, s prosperující relativně ekonomikou, čili to je záhada. Nad tím bychom se měli zamyslet. Hmm.